Kamarádky si povídají o slavných malířích a o návštěvě muzea. Je tady ve městě muzeum? Ano, máme tady několik muzeí umění, několik galerií a výstavních síní. A které muzeum bys mi doporučila? Moc se mi líbí muzeum Františka Kupky, malíře světového významu. Byl to velký český malíř. To zní zajímavě. A ve kterém století tvořil? Nejlepší práce vytvořil na začátku 20. století. Mládí strávil v Čechách, ale většinu svého života prožil v Paříži. Když začínal, byl to úspěšný satirický kreslíř a ilustrátor. Maloval ve stylu symbolismu a postimpresionismu. Hodně lidí je z jeho obrazů nadšen. No a které obrazy jsou jeho nejlepší? Mně se líbí Amfora z roku 1912 a Neodbytná bílá čára. Obraz, který maloval od roku 1913 do roku 1923. Oba jsou v muzeu vidění. Tak už pojďme do muzea, doufám, že je otevřené. Ano, je otevřené každý den, kromě pondělí. Skvělé, a kolik je vstupné? Nejsem si jistá, ale myslím, že to nebude drahé.